Ráda bych vám představila knihu s názvem Spalte tuky svými svaly, která vychází v nakladatelství Computer Press. Věděli jste, že svaly mají netušený vliv, omlazují, pozbuzují odbourávání tuků a ovlivňují imunitní systém. Kdo posiluje svaly, zvyšuje dokonce i své duševní schopnosti. Kniha Spalte tuky svými svaly bez potu i bez sportu vám představí chytrý program pro nejefektivnější spalování tuků. Pokud chcete být štíhlí, ale pocení v posilovně nebo běhání v přírodě je vám cizí, anebo na ně nemáte čas, pak se můžete začít radovat. V této knize vás autor uklidní, že k hubnutí sice potřebujete hlavně svaly, protože spotřebovávají značnou část energie, dokonce i ve spánku, ale nemusíte je získávat úmornými aktivitami. Svaly totiž překvapivě získáte i nenáročnými činnostmi, které se naučíte v této knize. Takové lehké dvouminutové cvičení můžete provozovat klidně i za stolem v práci. V leže je velmi efektivní i pouhé soustředěné myšlení na zatínání jednotlivých svalů. A když to vše zkombinujete s vhodně zvolenou stravou, bohatou zejména na bílkoviny, budete mít ten správný recept na tvorbu svalové hmoty. O nejtajemnější část svého těla, tedy o svaly, je zapotřebí se řádně starat. Právě ony produkují hormony štěstí a vitální energie. A právě díky nim funguje náš imunitní systém. Svaly stimulují produkci hormonů mládí, dělají nás krásnějšími a proto je důležité o ně pečovat. Svaly jsou totiž orgán, jenž nám dovolí blaženě vzdechnout a usmát se. Rady zkušeného odborníka jsou v knize doprovázeny zajímavými fotografiemi a informacemi nejenom o našem těle. Autorem knihy je doktor Ulrich Štranc, který pracuje jako lékař internista a gastroenterolog. Problematice hubnutí se věnuje dlouhodobě a díky této specializaci má i přes svůj věk skvělou kondici a štíhlou postavu. U nás již vyšly jeho dva bestsellery Spalte tuky správným jídlem a Spalte tuky správným jídlem s recepty. Všechny tyto knihy pořídíte na firemním e-shopu a také ve všech dobrých knihkupectvích.